Dobrý den, já se jmenuji Jaromír Jo a jsem chovatel, cvičitel a milovník zvířat a také jsem principál Národního cirkusu Jojo. Aha. Dobrý den. Dobrý den. No a co dneska uvidíme? Dá se říct, že má zvířata dokáží všechno. Ale teď bych vám chtěl ukázat opravdu, že jenom trpělivostí, láskou a takový soužití, takový trochu mazlení, doufám, kdybych utíkal, utečte první, prosím vás. A když říkáte, že kdybyste utíkal, ať utíkáme, to znamená určitý ohrožení tady je? Hejte, zvířata, instinkty a pudy pracují neomylně, ale samozřejmě, kdybych si myslel, že by existovalo nějaký nebezpečí, tak bych si je nedovolil sem přivést. No, proto jsem se ptal právě. Že bych si dal když tak přestávku. Ale tak se to podíváme, ne? Já budem tak stát na boku. Jak to říkal, až se rozběhnu, běž taky, viď? Pojďte sem, honím. No honím, moje lásky. Honím, honím. Jsem nahoru. Sem. Tam běž. Tam. Ona se chce mazlit asi. Takový publikum a nevystupuje. Já jí pomůžu malinko, tak. Takhle taky ne? Tak to zkusíme po dobrý. Lásko moje, lásko moje. Jo, nekousej, nekousej. Ne, žádný kousání. Ne, ještě jednu pusinku. No jo, tak, krásnou. Dobrý, a jdeme, a jdeme, jdeme. Co, tobě se nechce? Pak půjdeme domů, pocím. Tak jako šála dobrý na zimu. Můžete zůstat tam. Jo. Můžete zůstat tam. Vzkaz pro všechny taxikáře. Podívejte se, z čeho máte potahy. To je to zvíře, které vozíte na lyžičce na čka. Si sedni. Sedni si, potřeba, lásko moje. To to na něm radši. Lehnout, hezky tak lehnout. Mlíčko, Marto. A ty nejsi Marta, ale nevadí. Pojď sem, pojď. Oně, pojď. Nechceme mlíčko, bumbání. Tak, bumbání. Krásný bumbání. Pojď sem, pojď sem, sem. Pusinku, oně. Tak, au, kousa doucha vůbec. Už jsi moderoval někdy program, keď tiger odkusně hlavu svému krotitelovi? Čo se moderuje v té chvíli potom? Čo se hovorí? Uděláš nějaký vtip, oni to mezi tím odtáhnou ty těla. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Ať se nelepne to tíže. Ok, stačí. No ok, Jakub správně se schodí do prčů. Já myslím, že nám to stačilo, děkujeme. Však nejprve se snaží toho tygra nějak dostať. On jak vidí to lesklý. Ale pozor, máme tam moderátory. No, už nie. Já bych potřeboval do bedny. No a naštěstí jsou dva, takže kdyby se žral. Ať sem dají tu bednu blíž, pojďte. Dajte tam tu bednu. Ona nepůjde teď. Ona nepůjde na to lesklý. Já bych taky nešla. Bednu. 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 Doneste tu bednu. Teď to začíná být napínavý. Dejte sem tu bednu. Dělej. Dělej, běž. Zvířátko, běž do té bedny. Zavřete to. Zavřete tu bednu. Zavřete už. Už je to zavřený. Mám dnes nebohu, jako uspokojivo. Hop. Takže mám jít, jo? Ano, kdybyste byl, tak on nešel. Váš jav je impozantný, to, čo robíte, je zaujímavé. Neviem, čo by som mal hodnotiť, preto to nemôžem hodnotiť. Ale neviem si predstaviť, ako by sa ďalej tá show mala eskalovať. Respektíve, viem si to predstaviť a veľmi sa toho obávam. Já zase myslím, že to byla vlastně taková škola mazlení, pozoruhodná. Je chválihodný, jaký máte vztah s těma zvířatama, ale co tady s tím? No, tady s tím už doopravdy asi nic. Já jsem myslel, co bych mohl ještě předvést, tak to jsou další moje pumy. Já teda po tom, co jsme uklidili tygra, jsem rád, že to máme za sebou. Představa, že honíme pumy po divadle. Moje pumy mají tak krásný oči. No, nebych, jako... abych sem je viděl zblízka, ale... Ne, ne.